Obec Kobylí si na návštěvnost akce Zarážení hory nemůže stěžovat. Program byl bohatý, okolím kobylských sklepů se rozléhala hudba a zpěv a celý program zakončila scénka v podání kobylských ochotníků, mužáků z Kobylí a sboru Jarmily Borovičkové. O jakou scénku a akci se v Kobylí jedná, na to jsme se zeptali paní Jaroslavy Bureš-Obadalové, která je také uměleckou vedoucí kobylských ochotníků. Zarážení hory. Starodávný zvyk, který ještě podle záznamu naší rodačky Augusty Šebestové, který popsala v dokumentu nebo v knize Lidské dokumenty. Jaký je program celé akce? No, program celé akce je bohatý. Už jsme tady viděli Quanti Minoris, viděli jsme tady Xtet z Rychnova nad Kněžnou, viděli jsme Dudáky Trihuky, teďka ještě Vítka Veselýho, tatínka od našeho úspěšného štěpaře, který tady má písničkový recitál, a potom uvidíme krásnou scénku Zarážení hory v podání kobylských ochotníků, mužáků a sboru Jarmily Borovičkové. Kdo ji připravoval? No, připravovali jsme si to sami. Bylo taková kolektivní akce. Jak dlouho jste se na to chystali? No právě, že moc dlouho ne, protože byla období jako korony, takže se nevědělo, co se uvolní a co se neuvolní. A v podstatě každý rok se vždycky na tu scénku chystáme už od ledna. No a letos jsme začali teda psát scénář, myslím, že posledního června. Mohla byste popsat, jak bude probíhat scénka? Tak scénka se skládá v podstatě teda ze dvou částí. Je to vždycky takový vtipný scénář života jako na dědině, jako tetičků a strýců, vždycky reagující na nějaké ty události, které se v té dědině staly. Pak teda to pokračuje starodávným zvykem Zarážení hory. Takže to je taky v podání kobylských ochotníků, postaví se hatina, zatluče se 12 kůlů, symbolu měsíců v roce, a pak se vyzvou vinaři, aby potloukli taky na ty kůly, aby ta se jim dařilo ta další rok jako v těch vinicích. Takže je to opravdu takový starodávný krásný zvyk a myslím si, že se všichni kobyláci na to těší a cizím se to taky líbí. Aby nám Pán Bůh chránil vinohrady od neštěstí a zachoval úrodu až do vinohraní ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatýho. Amen. Tak a tímto je hora zakončená. Od této chvíle do ní nesmí nikdo vkročit, nedáte občený právem horenským. Vážení vinaři, vyzývám vás k pokručení kolků kolem hatiny, které jsou symbolem celého roku po zachování úrody v naší vinohrady. A vy všetci ostatní zase na viděnou příští rok. Obec Kobylí významně pomáhá při organizaci této akce. Jak se obec Kobylí podílí na akci Zarážání hory? Tak obec Kobylí samozřejmě na Zarážení hory se podílí lvým způsobem, to znamená Zarážení hory pořádá. Pořádá tím způsobem, že kulturní komise, která je k tomu určená, zajišťuje kulturní program a obec Kobylí zajišťuje technikálie, to znamená areál, připravíme areál a zaplatíme účinkující. Zarážení hory u nás v Kobylí je dlouholetou tradicí vinohradníků a vinařů. Je to asi největší akce, kterou tady pořádáme pro vinaře. Jak jste spokojen s účastí? Já si myslím, že na dnešní poměry, nacházíme se teďka v době covidové, myslím si, že účast je úplně skvělá. Navíc nám to trošičku narušilo počasí odpoledne, začali jsme o pár minutek později, máme trošičku skluz, ale myslím si, že účast je skvělá a do ranních hodin si myslím, že tady bude dobrá zábava. Díky muzeu v Kobylí vznikla i velmi zajímavá spolupráce obce se vzdáleným městem Bílina. Co svedlo dohromady město Bílinu s obcí Kobylí? Kultura. Došlo vlastně k propojení místního muzea s naším kulturním centrem, kdy jsme potřebovali na výstavu fotografií Radka Severy Kroje z Jihomoravské a podařilo se nám nakontaktovat tady na děvčata nebo tetičky z muzea z Kobylí a takhle vlastně začala ta naše spolupráce. Na vše
připravujete pravidelně akce obce Kobylí? Letos jsme poprvé na akci Zarážení hory, protože, jak jsem říkala, naše partnerství je mladé, trvá pouze rok. Já sama jsem zde byla poprvé v září loňského roku, kdy jsme vlastně domluvili ty parametry s panem starostou, ale myslím, že to není naposledy, kdy jsem v Kobylí. A jak se vám dnešní akce líbí? Je skvělá, je úplně taková rozdílná, tady hrozně jsou cítit takové ty tradice, na co vlastně ta Jižní Morava je zaměřená, zatímco ten náš Ústecký kraj je přece jenom trošku jiný. A komu patří největší dík? Rád bych poděkoval celé kulturní komisi a speciální poděkování patří paní Radce Obadalové, která se zhostila toho scénáře, zhostila se režírování, byť nemá divadelní vzdělání. A tak to má být. Když se někdo věnuje svému koníčku s láskou a radostí, předá mnohdy více, než si ve skutečnosti umí představit. Děkuji moc, ale není to moje zásluha, to je zásluha celého kolektivu a těch nadšenců, kteří to dělají a dělají to rádi a dělají to pro vás. Takže děkujeme za to a děkujeme za krásné slova. Vy už se dnešní večer jenom bavte.